Trenere, gratuluji, tak popište pocity. Kdy jste začal být nervózní nejvíc? Dobrý den a moc děkuju. Nejvíc? Já vám řeknu, že to je plus minus stejné, to je celou sezonu. To je týden co týden, musíme vyhrát, musíme postoupit a je to strašně náročné psychicky. Co se týká posledního týdne, tak ve Vandorfu jsme byli třeba zklamaní za to, že jsme remizovali, ale kolikrát všichni říkají poslední krok, jak je strašně těžký, teď už můžu potvrdit, že to opravdu je pravda, protože já si myslím, že předešly 4 zápasy, kdy jsme tady 3x vyhráli a remizovali, tak jsem si říkal, že to snad dotáhneme, ale dneska, jak jsem viděl, to klukům svazuje nohy, ale můžu říct i za sebe, i včetně mě, že ta nervozita byla cítit už od přípravy, už od oběda, tak jsem moc rád, že jsme to zvládli. Už být mladé, Třinec to odehrál se ctí, bylo vidět, že hrajou s nasazením, že tam nebyly nějaké vypuštěné souboje. Jste rád, že jste si to vybojovali přímo na tom hřišti, že tam nebyl nějaký pocit, že by Třinec třeba ten zápas nějak mentálně vypustil nebo... To v žádném případě, nehledně na to, že my se s Romanem Westem známe a já můžu říct jenom jednu věc, že mi je líto, že Třinec spadl, protože Třinec hrál některé zápasy velice dobře, já jsem je poslední 3-4 zápasech viděl a opravdu pod jeho taktovkou se to mužstvo zvedlo a je škoda, že tohle mužstvo padá a dneska šlo vidět, že i dali tam mladší kluky, ale že mají na čem stavět a ti kluci určitě obstaví a strašně nám to stížili. Já se tam na střídání Papy, tak bylo to tak nějak nachystané, domluvené, že tam půjde a potom půjde zpátky? Určitě. Bylo to nachystané, Papen nám řekl, že už se asi zlomí nenechá. Já jsem si dělal srandu, že ho nedám dolů, že ještě rok ho přemluvím. On říkal, že už ani náhodou, tak to bylo domluvené, že pokud ten gol střelíme, takže určitě půjde dolů a že mu uděláme takovou pěknou rozlučku, protože jsme čekali, že když takhle dopadne, tak po zápase se všichni nahrnou a Papen z toho nebude mít nic. Ale říkám na rovinu, že kdyby to bylo 0-0, tak asi těžko bychom ho z toho zápasu střídali, protože tam jakákoliv standardka cokoliv může rozhodnout, ale jsme moc rádi, že Dan mu pomohl v tom, že dal gól a hned potom jsme udělali to, co jsme udělali. Hlavně bych chtěl ještě jednu věc říct, že samozřejmě mi je strašně líto, že Papena už na hřišti neuvidíme, protože to je osobnost nejenom ligy a vůbec naší kabiny a já mu samozřejmě přeju to nejlepší. Já samozřejmě nevím, jaká bude vaše budoucnost, ale dokázal byste si ho představit třeba vedle sebe na střídačce? Na lavičce, kdyby to... Já bych tady v tomhle hodně předbíhal. Já vám můžu říct jenom jednu věc, já jsem strašně rád za to, já se nechci bavit o sobě, ale za to, že vůbec tady Karvina mi dala šanci bezejmenému trenérovi, ještě ke všemu po podzimu to nebylo bůh ví co a oni mě tady podrželi, já si myslím, že jsem jim tady svoji důvěru nějak splatil a samozřejmě jsme postoupili a jestli budu nebo nebudu, to už je otázka vedení, ale já jsem pořád nohama při zemi a když tu šanci dostanu, budu rád nachystat to mužstvo, ať je konkurenceschopné v lize. Jak moc podle vás to mužstvo se bude muset změnit? Protože i kluci přiznávají, že ta první liga je o level 2 výš než druhá. Já bych to až takhle neviděl. Tady každý říká, že druhá liga je slabá a já nevím, co všecko a tady hovoří výsledky úplně jinak, že tady může každý porazit kohokoliv a já si nemyslím, že tam je takový rozdíl. Jsou tam fotbalovější asi hráči, ale zase tady tahle liga je daleko více za mě běžecká, soubojová, více to takhle není. Tam samozřejmě soupeř asi více využije jakékoliv malé chybičky, ale já bych teďka nechtěl v žádném případě otvírat karty a už říkám, jak navazu na vlastně předešlou odpověď a otázku, že nemá nic tady budu a máme na to dost času, jak to bude, co bude a v žádném případě stejně bych teďka nic neřekl, protože tady zaslouží absolutorium úplně všichni kluci, jo, a my jsme tady vytvořili na jaře tým jako partu a na tom to chceme určitě stavět. Na jaře jste říkal tu partu. Jasně. Tak já si myslím, že jedna pro nás za celé jaro asi hovoří za vše, že bohužel na podzim jsme ty výsledky měli takové nevyrovnané. Doma jsme vždycky vyhráli, venku jsme prohráli a teďka se to daleko více semklo a teďka jsme šli opravdu od prvního kola za cílem, který se sice povedl až posledním kole a zaplat pambu za něho. Jste říkal už před Valzonem, že to nechcete nechávat na ten poslední zápas, tak jak osobně třeba vy jste byl zklamaný z toho, že to v tom Valzonu nevyšlo a ještě po tom výkonu, který nebyl úplně jako...
No, já bych neřekl ani zklamaný, protože ve finále ten bod byl strašně zlatý. Jo, já se nejraz na něco schovávám, a kdybychom ve Fandorfu dostali 5-1, tak jsme na tom daleko hůř a skládáme tady mužstvo 3 dny před tady tím klíčovým zápasem psychicky dohromady a my jsme u silného soupeře nakonec remizovali a to si myslím, že hodně pomohlo i v tom už tak nervózním vůbec zápase, kdyby jsme tady hráli a museli ten zápas vyhrát, tak je rozdíl, že jdeme do zápasu, stačí nám bod. Jo? Takže ve finále ten bod je strašně zlatý a já bych ještě nechtěl opomenout samozřejmě výbornou práci Miry Holeňáka a jeho práci a říkám, ten bod je zlatý a to samé bylo tady na podzim, kdy jsme sice vyhráli s nima 1-0, ale taky nás místama přehrávali. Tak, ještě někdo? Možná jenom dotaz, takový technický, teď budou mít hráči asi volno, že? Rozprstnou se po hospodách asi, a jak to bude vypadat s přípravou? Máte nějaký plán, kdy začnete zase, nebo? Určitě máme plán, měli bychom začít 12.7., takže kluci vlastně to, pardon, 12.6., takže mají vlastně jenom 2 týdny volno a potom je dost práce na to se nachystat na to, aby jsme, jak jsem říkal, ještě jednou byli konkurenceschopní v lize.